že ne, ale naznačuju, že teda je to nežádný. No ale já prosím. Jestli budou za tebe všechny sedět, tak normálně už se mi tak nebude. No nebudu se mi říct. Ne, nebudu se mi říct, protože bych máte všechny. Ne, nebudu se mi říct. Proč? Jo. Ty jo, škoda. Yeah. Tam sám, no. Škoda. Dobrá. Ještě lepší. Hezky, ty jo. Ale hned, hned, hned. Taky dost rychlej. No, škoda. Tam nestačila dojezd.
Škodio! Hned? Jo, to je ono, to je ono. Zpátky, zpátky. Pici. To je ono. No. Tohle... Tak a Maťo, samostatně. Tak to, tohle teda, tyjo! Jo, škoda. Thank you.
Ježíš Maria, co teď se tam děje? Teď jsou úplně mimo. To je jedno, to je kdyby náhodou. Ano! Tak já dáme nechýba. Výborně uvící. Vyhoďte to a vystřídejte. No teď je to teda příšerný docela, no. Dvě střídání jsou takový. Co tam dělají dva vepředu? Poslabení. Dobře. Tak, svoje ruše dám. Vypadá, že to chceme dělat zajímavější. Thank you.
Je, škoda. Co to je? Ne, to je úplně příšerný, jako teďko. Jo, to je do třech, to je takhle. Trefila doma do zadku. Hele, to je hrozný, to snad nevyvezou ani. Ta nahrávka by tam byla vhodná, no. Tady je kočka, je tam mačka. No! Je! A je to nakáček, hezký, má to, jo. Ty jo. No my budeme víc, protože za chvilku budeme prohrávat.
měl štěstí. A co teď? Vítám, tyjo! Já se mnou taky nezahřel. No. To by je škoda. Hola. To už byl fůzka jich teďko. Hele, ale to je nedobrý střídání tohle teda.
furt tam lítá. Hezká zase. Je škoda, že to neprošlo tam. Škoda. Jo, to vypadalo hezky. Thank you.
Víš? Jo. Ještě, že má Káča tak velký ty holeně, jako. Já to má jak betony. Thank you.
To jo. Jo. No, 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 ale šel tam do toho hrstu. A Juráš, Juráš nahraje, ten není úplně jako v tomhletom... Juráš dává. Málo kdy. No, to když je komu, a je to tak dá. Jo. A gol v oslabení. Tak to ale je to. Pepa, no. To je v pohodě. To je ono. Oni nemohli to tím střídat, víš? Hele. Škoda. No, za chvilku budeme ve čtyřech. A to už je jako přesila u nás. Dobře. Ale hele, něco mu je, má to nějaké provanky. No, no. A zůstala mu tam hokejka hlavně. Hlavně jich už je tam pět, jo. Takovou dobu. A on tam chtěl. A už jsme v pěti, jo. Ale tam je stále ta hokejka toho půjka. Je, to škoda. Nikdo
No to. A víceméně jako Kolín hrál na ražeče, jako hlavně, a místo hokeje teda, no. No, on narážel jako víceméně, a hokej nikdo z nich pomalu hrál.